Pardon lidi, mně se to vyplo, já jsem to tam měla napsaný na tom videu, na to moje ranní rutina, a pardon, že se mi to vyplo. A tu mikinu už jsem si dala do toho a teď musím na záchod. Tady je strašná zima. Tak si počkejte. Tak jo, už jsem hotová a teď se jdu umýt ruce a obličej, protože se dneska mám zaspala. Ne, kecám, ale prostě musím, to vždycky musím, vždycky po škole. Tak a teď se jdu umýt ruce. Tak a teď vyjdem z koupelny. A teď si dám něco dobrýho na zub. Jinak pardon, tady ve Vrchoslavicích se je opuštěná nějaká divná muzika, teď nevím, prostě to je jedno, nevšímejte si toho, jo? A jdu si něco dát dobrých nosů. To mi pavouk. Já vám to nějak musím ukázat. Ale prostě to mi pavouk. Počkejte. Tady je. Ta černá tečka, co je tam, takhle ten pavouk, a je hodně blízko, fuj. Počkejte, já musím se.